taky. On tam má tu paruku a říká v té televizi, já se v lodích dost vyznám. Jako malý kluk jsem dostal nafukovací člun. A mně se ale zase strašně líbilo, jak přijedou k Chruščovovi a nabízejí mu ty cereálie třeba s boršťovou příchutí a on tam ochutná ty jedovatý. A ten týpek tam fakt uhoří, pak ustartuje. Nejdřív mu dělá to, když to se mu utrhne to zcela nesmyslně, protože vzduch má přece jinde, že jo? A je tam ten Marsden, který tam furt ukazuje ty svaly a tak jako různě tam tancuje. Jeníku, máš to rád s polevou nebo bez polevy? Rozhodně s polevou. No, ale my se dneska budeme bavit bez polevy. Bez polevy. Máme tady Unfrosted, The Pop-Tart Story, což je nová komedie na Netflixu z pera Jerryho Seinfelda. Takže který není u nás moc slavný teda. Není u nás slavný, ale je slavný všude. Ale jeden z nejvlivnějších v Hollywoodu. A takovou taškařici jsem dlouho neviděl, takže dneska dáme o tom řeč. Než začneme, tak jsme moc rádi, chci vám poděkovat všem, kteří nás podpořili, kteří už nás zaregistrovali a jsou s námi v kontaktu. My si toho nesmírně ceníme, protože se ukazuje, že tady nejsme zbytečně. Už jsme si koupili trička dokonce. Jo, přesně tak. Jste nám ji zaplatili. Ne. Museli jsme ještě sáhnout do vlastní kapsy. Ale na nějaký lubrikant už by to bylo. Dražší. Na nějakou polevu. No tak my vám moc děkujeme, budeme pokračovat dál. Protože se ukázalo, že to má smysl. A ty jsi chtěl taky vlastně něco zmínit na začátku. Ano, chtěl jsem zmínit to, že do 6. června je možnost hlasovat v podcastu roku, podcastroku.cz. A lze tam hlasovat pro podcast, který je tady u nás v Čechách a který vysílá minimálně, jako vyslal aspoň jeden díl, což my jsme jich vyslali už asi 100. Takže si myslím, že už jsme relevantní pro to se zúčastnit takovýhle soutěže. A kdo by nás chtěl podpořit, tak může podcastroku.cz si naklikat v Google a zahlasovat směrem k nám. A nám je jasný, že nebudeme podcast roku, ale možná by jsme mohli být v tom koláčku. Bychom mohli být v koláčku, že existujeme a že by o nás někdo mohl vědět taky jiný, kdo by třeba někdy v budoucnu o nás zakopl na internetu a my budeme za to moc rádi. Ale důležitý je dát platformers.cz, protože tak my se vlastně jmenujeme. Pod názvem Platformers je to trošku náročnější. Ano, Platformers.cz, to je podmínka. Máme to i na tričkách. Ano, který jste nám zapomněli. Ne, museli jsme se. Tak jdeme na to, pojďme. Jdeme na to. Nobody said this was gonna be easy. We're talking about happy childhoods for millions of American kids. The important thing is the name. Fruit Magoos. What? No. Heat them up and eat them ups. No sale. Oblong nibblers. Is this a joke? Whoever gets to the shelves first is gonna win this thing. Give up the tarts, old man! How did it get this far? It's breakfast. Things happen. Isn't this a cereal company? Why did my husband explode? Bez polevy Unfrosted, The Pop-Tart Story. Rád to říkám, proto to opakuju. Režie Jerry Seinfeld, scénář Jerry Seinfeld, hlavní role Jerry Seinfeld. Mm. To, co se vesměs ukazuje, že vůbec nefunguje, tak tady funguje za mě tak spola, ale tak to možná řekneš na to svůj názor. Ty nicméně pojďme shrnout, do co jde. Sledujeme teda v komedii, v střeštěné komedii, boj dvou společností cereálních, Kellogg's a Post, o to, kdo přijde s novým typem snídaně a ovládne trh, kdo přijde na ten trh samozřejmě jako první. Za mě úplně ulítla komedie, jsem na to koukal, vůbec jsem nevěděl, co si mám vlastně o tom nejdřív myslet, ale pak jsem si to zanalyzoval. Za prvé si trefil hřebíček na hlavičku Seinfelda. My ho známe, ale není u nás zavedený jako jiní. Mm. A cereálie, to nebyla součást mého dětství úplně, že jo? No, takže my v tomhle nejedem. Ale tím absurdnější mi to přišlo vlastně. Ale je to zvláštní si uvědomit, že tam se potom ty děcka, tam jsou ty scény, kdy on to jako přitlačil mnohem víc, kdy ty děcka lezou do popelnice, aby vůbec mohli ochutnat, jako co ty společnosti vlastně produkují. Což tam je. Takže rozhodně to není asi pro všechny, nicméně my jsme to zkoukli. Obsazení Melissa McCarthy, což je teda docela slavná komediální herečka. Hmm. A je to obsazení jak blázen. No, samozřejmě jsou to takový pikoroličky.
James Marsden, Amy Schumer, která je vlastně taky slavná v Americe, Christian Slater, Bill Barr, kterýho jsem si tam nevšiml teda. Zaregistroval si Billa Barra? Jo, on je Kennedy. Prezident Kennedy v té televizi. Tak to jsem, já ho pořád jako mám jako holohlavýho, tak on má parku. A Peter Dinklage v neposlední řadě taky. On tam má tu paruku a říká v té televizi, já se v lodích dost vyznám. Jako malý kluk jsem dostal nafukovací člun. Ale já jestli můžu, jo. Na mě to působilo, že to mělo obrovskou energii a šmrnc vlastně, jo. Když teda pominem to, že to je z půlky celkem pitomý, ale energie a šmrnc, ten Seinfeld obchoduje s Poršákama, jo, a on má obrovskou sbírku, rozprodává to. To, co koupil za 100 000, tak prodal za miliony. A on má, jestli měl nějaký bohatství z těch sitcomů a tak teď má nesmírný bohatství. A on prostě pustil pár desítek milionů a ty tam jsou vidět prostě, protože každá ta scéna je tak stylizovaná, je to jak Karlíka továrna na čokoládu. Jo, vlastně. Jo, to tam celý hra, je to barevný. Trošku mi vadilo, že to nebylo na nějakém tom technicoloru, nebo jak se tomu říká. Jo, že by to mělo tu patinu. Protože tohle je fakt jako hodně moderně zpracovaná záležitost, úplně ryze. A přitom to jsou šedesátky, tak no, mi to tam tak trošičku jako v tomhle ohledu působilo tak nepatřičně. Ale má tam tak neuvěřitelně trhlý místa, jako třeba toho robota, víš, který tam představuje tu porotu a je tam ten robot a on tam najednou kouká jako ten robot a kouká na ty lidi a tam je den narození, den úmrtí a tam je napsáno dnes a ten chlap prostě takhle padne, jo. Že tam má takový jako tyhle ty mikrověci, který já jsem strašně rád, že jsem viděl po dlouhý době bláznivou komedii, která tam střílí tyhle ty věci, protože dělal to Mel Brooks, že jo, byli jsme zvyklí na ty bláznivý střely, který se fakt už asi nevrátí. Ale že tady, opravdu, kdybych mohl, že by tam šlo vybrat do té palety docela spousta vtipných okamžiků, včetně toho, když tam jsou na té poradě a on tam říká, že má kukuřičná zrnka plněná kukuřičným šlemem a všichni tam jako navalujou. A mně se ale zase strašně líbilo, jak přijedou k Chruščovovi a nabízejí mu ty cereálie třeba s boršťovou příchutí a on tam ochutná ty jedovat. Já říkám, já to nebudu, já jsem právě ochutnal jedovat ty cereály a nic mi není a spustí se mu krev z nosu. On se směje, víš, to je výborný, ale jako, to mi milujem tohle. No je ono z toho je cítit, že on to musel vybrousit prostě, že to byl nějaký nápad, který ho musel, já jsem teda slyšel, že on v tom sitcomu, už někdy v těch 90. si z toho dělal legraci, z tohohle boje, z toho korporátního, z těch jako ty korporátních. Ne, pro ně to tam je, to je tam, to je tam srdcovka. Jako, no, to je jako opravdu, já jsem si čet, jaký je příběh zatím, opravdu i to, jako, že ten boj skutečně prohrával, že teda probíhal, že oni se skutečně byli velkou konkurencí, ta firma Post s tím Kellogg's. A ten Kellogg's opravdu udělal obří díru na trhu těmi plněnými a vůbec ovocnými příchutěmi a tak dále. Potom se jako strašně děcka mohli umlátit. A hlavně tady je to krásně ukázané, totiž oni rostli s tím, jak se emancipovali ženy v USA. Ženy v USA, čím víc měly práce a čím víc museli jakoby mimo domácnost, tak potřebovali nakrmit děti co nejrychlejc. Tam byl tlak na to, něco jim šoupnout do té prostě misky s městotého a rychle, protože musíme všichni vypadnout z domu. Jo. A ten Kellogg's tomu šel naproti ještě to bylo jako moderní, takový to in, že jo, o tom, jako, jaký to má výživový hodnoty vlastně. A co to je začce, nemusíme my tu spolu bavit. Ale takže pro ně to tam má tu kulturu, jako tu historii, to oni to tam určitě vnímají. Takže ten Seinfeld tohle musel prožívat. Jako to je chlapík, no, který v šedesátkách. Musí to být součást nějakého jeho dětství. No. Jo. Takže bylo vidět, že si to asi užíval. Mě právě na tom trošku bavilo sledovat, víc než kolikrát třeba on jako úplně závratný herec za mě není. Teda, jo. On má fakt jako asi dva, tři ksichty, který tam pořád nějak. Ale on si pomáhá tím, že nechá dělat takový ty staré věci. Ono to totiž je fakt boomerský, asi boomerský, jako boomerovství, což mu vytýkají. No. Ale takový to, že takový ten efekt, že se přibližuje a vzdaluje pozadí, víš, když chceš teda vyjádřit, že Bůh na něco přijde a nebo ho osvítí, tak si děláš, pomáháš si, dělal to Hitchcock, že? A tak jako, že tam má tyhle ty staré věci. Prostě, ale víš co, pojďme si to, ne, aby jsme se v tom vrtali nějak. Já tam uvrtám ještě jednu věc, promiň, ale já jsem schlídnul všechny Mad Meny.
A on je tam fakt dál, já nevím, jestli si z toho všim, on, když se tam pozve toho herce, teďka tyjo, mu nepřijdu na jméno zase, ale jak mu tam ukazuje ty návrhy, takový... Ano, ano, John Hamm. John Hamm, jasně, ukazuje mu tam ty návrhy a sedí tam ten Shadow Lastej, tak to bylo ústřední duo Mad Menu. A ona to je i stejná doba, kdy ty Mad Meni vlastně probíhaly. Takže on to tam jako, že jsou tam tyhle ty kousíčky a těch kousíčků tam musí být víc, kterých jsme si třeba nevšimli, že to je fakt jako celkem nadupaný, no. No, v tomhle ohledu. Jenom jsem k tomu chtěl dodat, že jak jsem se bavil o tom, jak on hraje nebo nehraje dobře, tak jsem to chtěl doříct, že mě bavilo spíš přemýšlet, jak on sedí v té svý haciendě, má ty Poršáky a vymýšlí to. A vymýšlí to. A dělá třeba na té verandě. Protože on tam opravdu dá jako výrobu a vlastně vynalezení toho krekru. Jako start rakety, nebo respektive jako NASA program, jo? To je přece tak ulítlý, to je tak přitažený za pačesy, že v podstatě tohle projde v té Americe, jako jo. Hmm. A musíš být asi Seinfeld, aby ti, protože jasně. Neumím si představit, jak někdo s tím jako přijde. A je to pro někoho směšný, jo. Hmm. Že vlastně musíš být, mně to nepřišlo špatný, ale říkal jsem si, ty, co mu je, oni tam fakt dali ty pytle s pískem, dali si ty dalekohledy a koukají v té havále a ten týpek tam fakt uhoří, pak u startu, jo. Nejdřív mu dělá to, víš, se mu utrhne to zcela nesmyslně, protože vzduch má přece v tom jinde, že jo, ale už se urve ta hadice a pak to celý bouchne. A jako vtipný to je, ale vlastně je to pro nás Čechy podle mě, jako, tohle je no, už hodně. Je to, ale tam ten Marsden, který tam furt ukazuje ty svaly a tak jako různě tam tancuje, anebo celá ta... No ale ne. Celá ta scéna toho pohřbu, jak oni to tam zalývají mlíkem. To je šílený. A ta rakev tam plyne. Víš, že to musely být scény strašně těžko proveditelný, jako z toho produkčního hlediska, taková vlastně úplná blbost, ale on to fakt jako dotáh, aby to, a tohle dělali ty starý poctivý parodie, že to opravdu tam jako, když už tak do toho šli fakt poctivě. A jsou tam záblesky a proto já jsem vlastně rád za to, že jsem takovouhle blbost viděl teďka. No. No za mě Seinfeld je ukaz od roku 89 v USA show, která valila až do roku 98 nebo kolik, nebo 97. Všichni ho milovali z televize, my ho tady vůbec vlastně nezažili, i když se to u nás hrálo. Já si ho pamatuju z dětství, že se u nás... Mě to úplně minulo. No, ale... No právě, jo, že vlastně my ho nemáme pod kůží, tak jako třeba ty Krok za krokem a různý tyhle ty show. Nebo Jsem do tebe blázen. No. ale držel se na topu strašně dlouho, to má 9 sérií po 22 epizodách, jelo to skoro 10 let, což se už opakuju. Já jsem ho objevil až, kolik, 4 roky zpátky, komediánky, co jezdí na kafe. No. Comedians in Cars Getting Coffee. No. A on si, to jsem právě tady chtěl připomenout, že za to ho mám fakt rád, protože on, ten koncept, to řekněme, to i doporučuji velmi, kdo má rád komedii a zajímá se skvělý, o komedie, komediální herce a stand-up jako takový a vůbec, co je humor, tak on vlastně vyjede vždycky v perfektním autě. Vždycky v jiném autě, v jiné lokalitě, do jiné kavárny. Ale pozor, on to vždycky namodeluje na toho konkrétního člověka. Ano, za kterým jede a tam to celý mu vlastně ho vyzvedne a někde v okolí ho veme do dobrý kavárny. Je to strašně krásně natočený. Hmm. Člověk má opravdu chuť u toho vychlastat litry kafe a dát si palačinky. Hmm. A oni se spolu baví prostě o tom, jak ten herec přistupuje k humoru. Ale já jsem si tam uvědomil, že ten Seinfeld bude velké zvíře, protože on tam má... Kolikrát jsem přijel, jako nabubřelý, takový jako vlastně až jako, že tohle jsem neřešil. Víš, jako takový úplně... Jo. On tam jedinou pokoru, kterou jsem tam u něj cítil, byla u Eddieho Murphyho. Jo, jinak se na něj koukal trošku z patra, jo, to bylo takový vždycky jako... konkurenčně malinko, ale měl tam i Alka Baldwina, ten mu tam perfektně jako se tam bavili jak staří známí. Pamatuješ si ten díl? Jo, ale třeba teďka... A Jima Carreyho. Ano, a Steve Martin. A našeho miláčka Gervaise. Ano, ten tam byl dokonce dvakrát. Ten tam byl dvakrát. A měl ty úzkostný stavy v tom autě. No prostě to doporučujeme, je to strašně dobrý, protože on nejdřív spolu jedou, že jo, on teď se některý herec se bojí prostě jezdit v takových autech, některý herec nepije kafe třeba, jo, nebo něco a musí se to takhle nějak jako upatlat, aby to dobře vypadalo a on u toho má ty připomínky na ně. Nebo pak pěkně splknou a člověk se třeba i doví, jak k tomu přistupovali. Ale to jsme úplně utekli tady od toho Unfrosted, no, tak to jsem chtěl zmínit. Já ještě mě tam vyplynul pan Včela, kde on nadaboval tu včelu. A taky to je ulítlej nápad, kde vlastně se včely se naserou, že lidi obchodují s medem a chtějí ušlý zisk, jo. A jsou to vlastně, to jako když Woody Allen dělal toho Mravence Z, takový ty animáky, které nejsou vlastně moc pro děti, je to pomrkávání na ty dospělí. Já musím ještě zmínit jednu věc, která mě tam prostě nesmírně bavila, a to je Hugh Grant.
který tam má prostě, to je, on tam hraje vesměs v plišovém úboru, protože hraje tygříka, tygra, který, ze kterého se stane pak ten válečný bůvol, nebo co to tam je s těma rohama. A já si myslím, že ten si musel to, tohle přece užít, fakt no. užít, jako. Protože opravdu je tam výborný. A co se mi strašně líbilo, nezdálo se mi, že by extrémně přehrával, že na to právě šel s takovou tou britskou vážností. Jo. A strašně to tomu prospělo. Že on tam hraje Shakespeareovskýho herce vlastně. A potom tam je do půl těla, víš. A je muž taky šede, že jo. Takže už to není, co to bývalo. A je to prd na to takhle koukat, no. A ty kšandy, víš. On tam dělá to rrr, že jo. Na tom pohřbu to pak udělá. No. A tam vdova říká, no kdyby se toho dožil, že to... No prostě všichni jeho kámoši, asi takoví ti komici a vlastně jeho, nevím, jak on ten casting řešil, tak tam obecně mají prostor, protože tam i Peter Dinklage, že jo, z Hry o trůny, ten mu tam vyhrožuje. Zmiňoval si toho Christiana Slatera. Šli mu na ruku. Zmiňoval si ten pohřeb, který já, pro mě tam byl zase okamžik, jak tam prostě ta ženská, což mohla být tajná milenka nebo něco, tam krají ten banán. Ty kolečka mu tam a dělá. Proč? Protože jenom kdo by nechápal, ta rakev je, oni to zaplaví vlastně mlíkem, že tam pluje ta rakev a pak to zasypávají cereáliem a pak místo růží tam se tam krají banán a pláče. Je to šílený. Tímhle způsobem je to ulítlý. A já co koukal na Rotten Tomatoes, kde to má asi 50%, tak ty recenze, ty špatný, jsou opravdu 1/5 prostě. Jo, že tohle si myslím, že buď vůbec nedáš, nebo jako my to vezmeme jako, že schovývavě, anebo v tom někdo uvidí tu svěžest toho, co už není dneska. A mě taky jako trnulo, když jsem tam viděl oživlou nějakou ravioli, která se schovává za skříň. A oni pak má jako strejček v té kapsičce a ona mu vykoukne, no dělá na to dítě takový. Všechno se to stalo, víš, jako co jsem ti právě vyprávěl. Víš, jako to je, ty víš, jako no, je opravdu, strašně, ale ne, beru to. Asi na to zapomeneš. Já jsem jenom celkem, není mi takhle, já jsem to zkoušel 1,5x rychlejc, ale ono to je tak kulometný vlastně, tam je těch dialogů, protože ono to, když vezmeš ty Sandlerovky, které jsou vlastně o tom, že si někdo prdne nebo sjede tobogán a ztratí plavky, jo, no, že tohle ale je vlastně... Ale tady mu taky ona pinkne třeba gumičku do oka, ono dělá. A já se tomu strašně smál. Ale je to takový, jako, vlastně je to milej humor, není to takový to přisprostý, jo, a že tohle vlastně mi celkem chybilo v těch blázněných komediích, protože když máš dneska bláznivou komedii, tak je to většinou o tom, že teda potřebuješ ty salvy smíchu a to vyvolává, když se někdo třeba posere, že jo? Nebo prdne si prostě, když to není vhodný, no. To jsi posral. Pojďme od toho. No, od toho. Tak jak bys to tohle ohodnotil? Takže odezdí. Ale já to nemůžu vůbec tohle doporučit, ale jsem rád. Ale my jsme jako čekali na něco takového, že si zase pustíme jako takovou bláznivinu na Netflixu. Hele, z těch Netflixů prostě tohle, já jsem se usmíval vlastně u těch částí. Já jsem se usmíval, mě to nevadilo a jsou mnohem horší Netflixy, mnohem horší komedie, vlastně... jako jsme viděli tady o Vánocích ty vánoční rošády nebo family rošády, prostě věci, které fakt jako nejdou ukoukat, tak tohle mě nevadilo. No a tady máš vlastně, ukončím to tím, že tam vlastně startuje z toustovače, startuje ten keksík fakt jako raketa a vypadá to fakt dobře udělaný, se tam kouří z toho, prostě si s tím hledal práci a to se mu zase musí nechat, že? Ale prostě 50%... Je to boomer. Ano, 50% na ČSFD. A my jsme taky kamarádi. Taky. Tak děkujem, že jste s námi byli a těšíme se zase u dalšího dílu. Mějte se.